Nazdar kamarádi, vítám vás u silvestrovského speciálu, dneska uvidíte moje faily, nehody kolegů, sraženého cyklistu, pohled z tramvaje, ale samozřejmě taky něco srandovního. Kamarád myslel, že mě přetroubí. Tak nepřetroubil. Občas je třeba vypustit, abyste pak nedělali kraviny jako já. Sakra, to je zemětřesení, to je snad 9 stupňů Richterovy škály. Ještě že ten barák drží. Pojď sem ty jeden zlobivej chlapečku. Nazdar smradi. Varování, náměsíčnost vás zavede do jiného světa. Roztrhej to. Tam máva, jak na 1. mája, chce zaplatit. Ani si ho nevšimneš, člověče. Občas si v práci zahraju na tramvaj. Ale už dost zpět na silnici. Hezky jste mě tu skřípli. Díky, čau. To je hezký, někdo tu sundá značku a já abych to tu zase rovnal. Okamžitě ten krám odvez do šrotu.
myslím, že zdržuješ tu pětiletku. Sorry kamarád, ale hrozně se táhneš. No tak tebe jsem taky chtěl potkat. Pojďte paní, prosím. Díky, Nigře. Prej krásná práce. No rozkaz zněl, otoč se. Ale asi jsem si vybral s kloubem blbé místo. Sakra. Zvládli jsme to a všem se omlouvám. Řidič členky 131, pokud někdo z vás nalezl nebo vám byly odevzdány zuby, ozvěte se prosím na KGIS, zopakuju, hledám zubní protézu ve vozidle členky 131. V případě nálezu kontaktujte prosím KGIS. KGIS, děkuji. Tak já vám děkuji za pozornost, za like a odběr, doufám, že se vám speciál líbil. Přeji vám hodně úspěchů v novém roce a hlavně opatrně na silnicích, je to tu samej debil. Krásného Silvestra, milí fanoušci.